skoro máme 700 odběrů na tomhle kanále, takže děkuju moc. Běžte teď hned, běžte teď úplně na teď hned dolů a dejte subscribe. Jděte dát odběr, aby jsme dosáhli těch 700 a co nejdřív hitli 1000 subscribers, 1000 odběrů. To bude fakt speciál, úplně nejlepší speciál na světě za těch 1000 odběrů, tak běžte teď a jděte tam dát ten odběr, ať máme těch 1000. Takže čus, vítám tě u unboxingu, vlastně dám si takový review na tyhle kolečka, jsou to kolečka z Gizmanie, dneska přišly, teďko přišly, je úterý a je 3:49 odpoledne. Objednal jsem si je v neděli, kolem 12. hodiny ráno, takže jakoby úplně nejvíc v noci. A takže se objednali vlastně v pondělí a přišli hned druhý den, což je, protože mi blíček má jinak Gizmanie, 24 hodin doprava trvá. Takže mám kolečka a jdeme se podívat na unboxing. Tady mám vlastně potvrzení o tom, nemůžu vám ukázat celý papír, a mám tady potvrzení o tom, že mi dali. Celý ten balíček, ty kolečka, dvě kolečka stály dohromady 1629 korun. To máte tady napsáno. A těžký. Ani moc těžký není. Mám takový pocit, že ty kolečka jsou těžký. Se hned podívám. Takže jedno to kolečko váží 286 gramů. Jsou to hollow kolečka, což je jakoby ta technologie, kdy má vyplněný střed, z obou stran jsou dvě jako kdyby taky strany a uprostřed je prostě hollow, nic tam není, je to dutý. Takže dáme se na otevírání balíčku. Se snažím zjistit teda, kde už to mám. Tady je krabička Unfair, ale jsou to kolečka Blunt. Jako první věc, co tady máme, jsou dvě samolepky Gizmania. A jako další už máme dvě kolečka. Než se vrhnu na kolečka, tak se ještě podívám co jiného v krabičce. Tak, jako druhou věc, co mám v krabičce, je vlastně už jenom faktura. Takže byste si chtěli objednat. Kdybyste si chtěli objednat něco z Gizmanie, tak občas dostanete nějaké ty samolepky, většinou teda. A sedím, že tam nebyla žádná samolepka Blunt. A pak ještě teda tu fakturu dostanete, kterou potřebujete, tu si schovejte. A tu potřebujete vždycky, kdyby se náhodou stalo něco k kolečku nebo bylo nějak blbý postižený, tak ho můžete vrátit do 30 dnů s tím, že máte fakturu. Krabička už je prázdná. Takže máme vlastně dvě kolečka a dvě samolepky. Tak jo, tak máme dvě kolečka a můžeme si rozbalit úplně jakože doslova. Doslova jsem se zamiloval do toho loga. To logo úplně to nejlepší. Ono to vypadá jak Adidas. Mimochodem, co tohle jsou moje první holou kolečka od Blantu. Teďko ještě před tutíma jsem měl moje úplně první holou kolečka a ty byly od Lucky. Ty Lucky vydržely cca dva měsíce a jsem s nima hrozně spokojený, jak jsem si koupil další dvoje. Když tohle video bude mít 50 lajků, tak jsem se rozhodl, že budu zkoušet u nás z bazénu na beton Bekotelvip, dokud ho neodjedu prostě. Takže zkuste tam hodit těch 50 lajků a budu zkoušet Bekotelvip. Tak tohle bude asi všechno k tomuhle videu, doufám, že jste si tohle video užili a asi čus u dalšího videa.